přesně důvod, proč je tohle dělat. O můj bože, to je... O můj bože, bude vidět péru! On tam má pouly, o můj bože, on má mužský pohlavní orgán. O, má erekci, nemá ty vole, nevím, počkej, musím si to dát do malování, abych si to vyzoomoval. Holy shit, kámo, ten má půlky, o ty vole, jau! Já to nechápu, čete, já to fakt nechápu. Mám normálně trenýrky, na to mám normálně tepláky. Tvrdost mého údu 0% a i furt musíte komentovat, že mám penis. Jak si na... Howdy, my name is Bill. Jo, to je dobrý alert. To je dobrý alert. Nelíbí se mi, ale je to dobrý alert. Dobrá práce, Franto. Já po spuštění ranky jdu v Mordhau. Ne, Ty tak seš kot, ty vole. Ježiši Kriste, ale proč? A on tam psal, jestli dal monitor, no. Jeden panáček. Na kolečko, na zdraví. A druhý panáček na pana Jana Zetka, který poslal 2000 korun opět. Pravidelný sponzor Elden Ringu. Děkuju moc, doufám, že furt sleduješ, Honzo. Proč se klepu z Baileys, vole? Tepláky. Já to čeká v Romce, takže to nesladí na něj, že hraje. Hele, já v pohodě, já jakoby to, já... Je pěkný, že na mě čeká, ale jakoby mám manželku a nemyslím, že by se jí to líbilo, jo? Kdybych šel s nějakou Romkou a s ním do trojky. Ty uchyla! Jo, takže nemusí čekat, ať si užijou. Takže jste mohl do toho dál, to není takový suchý a tam není tolik slyšet šum z toho mikrofonu. Hodíš prosím i moje vzdělávací video. Ježišmarja, mám to vůbec klikat, ty vole. Byl jsi napálen. Já vezmu do ruky meč a řeknu, ženo, vykuř mi péro, a ona poslechne, do prdele. To je fakt cancer dneska. Já fakt trpím na tohohle bose, tohle tak strašně trestá. Pomalý útoky, tak strašně moc. Ty vole, nekecej, že by. Po třetí to bude těsně prostě něco jinýho. Já něco rozmer... Potkáme se dole, jo? Leroy? Tak, nezabiju se? Ne! Jdi se spát do vody! Pavle, potřebuji pomoc. Už jsi trénoval do fightu s Hedym. Hed je menší, já mám zkušenosti tady v tomhle typu her docela dlouholetý. Myslím si, že zítřejší bitvu vyhrajem. Není třeba se připravovat. Míči, tak se... Sorry, ty vole. Už byl rozjetej, ty vole. Au! To prdele, co to je? Čekrepík žena. Čekrepík malá žena. Proč mám armádu míčitů? Prostě Herdinova Kid Army, já se pohčiju. Tak já posílám Billy Posta proti tvýmu Skocmanovi. OK, to je Skocman, je to tvý. Billy Post prostě s těma pánvičkama. Ultimátní souboj. Podkopěku z hovra. No tak, no dej to konečně, nice! Ty vole, už padnul. 6-9. Pěkně na to, ale dobře, kurňa. To je ten, co si udělal toho midgeta, co vypadal jak já. Jo, ten má taky vysoký level, no, ten taky bude vědět, o co go. Čo, 7-9? Musíme to jinudy. Čo? Tak to lano, až umřu, tak bude žlutý, chápeš? Takže jako... Kámo, zastane ten pánvičkař, který nám podává pánové, jde ho hajzluš. On ti hodil předtím o pánev navíc a díky tomu se vyhrál ten duel. Ghost a je, ten mi dával. Au.
Já ho nestihnu kopnout, ani on mě prostě pokombil tím molem. Do p***i. Ok, on prostě udělá kombo, si třikrát sekne a pak udělá... A prostě u toho musím seknout. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ne! Já vůbec nevidím na ty schody, ty vlak, tam furt lítám z hůru dolů. Pecka, no. Au. Jo, ještě tohleto, paráda. On prostě skočí a potom vybouchne. Pěkně, no. Nebouchej! To je ty vole! Já mám... To je tenhle boss! Já přišel lootit hráče, kde jsou? Hello, mother... Vítej! Ale na... Ty kot, o můj bože, get wrecked, bitch, ty pičo. Tak to byl feeling dobrý jak svině, dík za paklíč. Co jsi čekal jako? Domsne, kde jsi? Nahoře. Pojď dolů. Ten je úplně zesranej. Ten zní jako, že vzal, že ho nějaký s*** už. Co dělá? Pojď dolů, ty p***te. Kde je? Kde je? On jsem spawnula. Do p***. Kde? Já nevím. Vy ti jdeme naproti. No však jí střelíme, ne? Sak ho střel, je malej. Střel to miminovi p***ný. Kde je? Zmizel.